formací děti si vám představí formace Ladybugs. Dále uvidíte formaci Falcon Kids. Uvidíte, tady je formaci Skittles. Dále uvidíte zahraniční zastoupení slovenské formace Hydro Children. A jako poslední bude naše formace Little Ladies. Tak, na východ jednotlivých formací se můžeme těšit za malý okamžik. Ještě jednou toho kroužíme na to směrem.